Hezký den, mým hostem je dneska herečka Ivana Chilková. Vítám vás tady, dobrý den. Dobré ráno. Celou dobu jsem přemýšlela, jak ten náš rozhovor začít a přemýšlela jsem o tom, jak jste vypadala a jaká jste byla, když vám bylo 10 let. A za chvíli vám řeknu, proč. Dobře, vy jste někde asi potkala moji fotografii, to není jinak možné. Ale je pravda, že já z doby vlastně moc žádnou fotografii nemám, protože... má uh, mám být blíž? Ne. <laughs> Protože v té době můj obličej navštívilo 72 Bradavic, takže já jsem se nechtěla ani fotit, nechtěla jsem nic, takže z té doby nemám žádné fotografie. Takže takhle jsem vypadala. Byla jsem vytáhlá, hubená, v poměrně krátkých věcech, protože když mi něco koupili, tak za měsíc mi to nebylo. Ostříhaná jsem byla tak, aby se ušetřilo, čili do foroty, o takhle do půlky čela, abych nemusela jít další týden, ale třeba za dva měsíce. No a potom samozřejmě tady tuhle nadílku, kterou jsem dostala, která se mi držela rok, těch jsem bradavic. No, já vám řeknu, proč se na to ptám. Já jsem v nějakou chvíli nabyla přesvědčení, že vy jste pipy dlouhá punčocha. To to jste moje, ale... moje dětská hrdinka, prostě mo nějak. Já to vás jsem rána, nějak vidět. že to říkáte, protože to byla moje. To byla moje srdcová záležitost. Já měla rychlý šípy, to byla jedna věc a Pipi dlouhá punčocha byla moje taky velká hrdinka a hrozně jsem chtěla být Pipi. Bylo hrozně fajn, se mi líbilo, že nebydlí s rodiči, že má rodiče, ale nebydlí s nimi, takže nemusí uklízet, nemusí dělat tady povinnosti. Teďže má Peníze Měla hodně peněz, že jo? Čili mohli s kamarádama si dovolit, co chtěli, ale jako nenechala si je pro sebe. Prostě to všechno používala na tu radost, aby bylo hezky. Do toho měla doma koně, který byl puntikovaný. Pak měla ty, ty krásné, zrzavý copy. Hrozně se mi líbila. Pepi se mi teda opravdu hodně líbila. To no, jsem ráda. Že jsem vás <tějí> no ne, protože já když jsem si vás tak jako představila, jako desetiletou holčičku, tak jsem vás nevím proč, viděla takhle. A taky jsem vás viděla jako velmi svébitných charakter. Byla jste hodná? Já si myslím, že jsem pořád hodná. <laughs> Ten minulý čas se mi tam nelíbil vůbec. <laughs> já se velmi omlouvám, ale... Nem, já, se. já jsem mluvila celkem asi před rokem a půl s Jaroslavem Duškem o rošťárnách v tomto věku. Ano. A pochopila jsem, že jemu to zůstalo poměrně do jaksi současnosti. Tak jsem si říkala, jestli jste zlobila, nebo jestli jste byla... Taková... Tak jako z mýho pohledu jsem nezlobila, to by se musela ptát asi rodičů. A to už jako není, koho se ptá, takže nevím, já jsem měla pocit, že jsem byla hodná. <laughs> Frýdek místek a okolí, to je místo, kde se mluví po našemu. Ano. Umíte to ještě? To už jako neroz, já rozumím, ale nebluvila jsem, jako tím slengem, to, co je, co je hnojník, třinec, to ne. Ale to už tak normálně ten důraz na druhou bylo jasné, že to tvůr. <laughs> Takhle jsem mluvila nenaviděla jsem to a hrozně jsem se chtěla toho rychle zbavit. No, vy jste někde mluvila o tom, jak jste četla šikmý kostel. Já jsem vám to teď zrovna chtěla no. říct. To bylo hrozně zvláštní, jak jsem. Tak jste ho asi taky četla, mm -hmm. že A já jsem opravdu ten. Podvědomě jsem to četla třeba. Byla věta, že nevyrazi, ženy vyrazily směrem k, k, k hoře, nebo já nevím. A já v hlavě myšla že nevyrazili směrem koře, tam nakoupili sůl a všecko mi, celý ten román, všechny ty díly jsem si přečetla s tímhle. Ale jako to jsem vůbec nepochopila. Na no to se čte úplně dobře, ne? No ano, jasně. <laughs> já, když začaly takové ty první seriály, odkud si je vás já pamatuju, ten třeba seriál Druhý dech s, s Josefem Abrahamem a tak dále, tak někdy Ti lidé, kteří se dívali na tu televizi, také říkali, tak ta Chilková, to vůbec není rozumět. Všem ostatním rozumíme a jiné. Potýkala se, jste se s tím někdy? A nebo vám to nikdo vlastně... Říkali, říkali že mi asi není rozumět. No tak, tak dělala jsem, co jsem mohla. Ne jenom, jestli to prostě někdy byl, byl problém, nebo ne. Tak vím, že mluvím trošku rychleji, ale to je, myslím, daný tou severní Moravou. Myslím, že to tím je přitom všichni mluví buď rychle na druhou, nebo tak a to. Je, to je, strašný fofr. A já, když se do dneš, no tak vidíte, jsem v Praze, ještě se přeříkávám. Takže když se dostanu do nějaké emoce, tak zrychlím. Ještě zrychlím, než jsem běžně rychlá. Jo, tak to už já bych asi nestíhala, tak to prosím, jako dneska nedělejte. Já mám ještě několik přání ohledně uh, vaší osoby. Já jsem si říkala, že bych uh, ráz, vás ráda viděla, když máte volno nic nemusíte. A děláte věci jenom tak, taková ta soukromá, chýlková, co dělá, čte si knížku, nebo no, když má kvartál, do nebo... Když má kvartální období četby, což já nečtu průběžně, protože to nejsem nějak schopna časově naplnit, ale i mentálně. Já vždycky, když z potkám nějakou krásnou knížku, tak potom mám třeba období, kdy čtu dva, tři měsíce, než mi mě zastaví zase nějaký nepodařený titul. A pak jsem poměrně dlouho absentující čtenář. A potom, že vám to, ta kniha to znechutí. Jako. Ano, a jako dlouho nečtu a vůbec mi to neschází. A potom, když se dostanu se k nějaký knížce, která mi se zaujme, tak si říká, jak jsem mohla bez toho žít. Teď to je vlastně ta četba, to je vlastně součást mý potřeby. Jako kdybych dlouho nejedla. No tak takhle to mám s četbou. Takže teď třeba už mám hodně knížek tam na, na, na nočním stolku, tak to se už hodně těším. Co budete číst? Neřeknu vám. Já toho hodně, <laughs> nevím, čím začnu. <laughs> Pak jsem měla ještě jedno přádní. Po pipi dlouhé punčuše, vlastně dvě. Já bych chtěla někdy vidět rodinný sraz Krauzu nebo bych tam chtěla být, protože si myslím, že asi bude těžké se tam prosadit. Ne? To jsem vám zrovna chtěla říct, že byste se určitě nedostala ke slovu. <laughs> A mluvíte jako všichni najednou? Všichni najednou. Všichni najednou, na kdo je hlasitější, nebo kdo udělá nějaký větší gesto, nebo kdo se víc někde zasmí, tak to všechny jako zaujme, protože by to taky chtěli slyšet, ale jakákoliv historka v půlce se už zase ty další inspiruje k tomu, co zase oni měli, takže se jenom čeká, až to něco domluví, aby už zase řekl něco, co nesouvisí s ničím druhým. Ale je to takový živelný, je to hezký, je to radostný. Protože já takový ty zamřelý rodiny, když se jdou, kde si, si řeknou, co vařili včera k obědu, co budou vařit zítra k obědu, co je třeba koupit a ten čas plyne a život běží pryč. <laughs> tak tam, jako, tam se nestíhá, tam se musí pořád, tam, se, tam je to takový sekt. Je hrozně hezký. Vrátíte se ještě někdy k těm rodinným dovoleným? No tak, vzhledem k tomu, že se rodina neustále rozšiřuje, synové se rozmnožují, přibyly ženy, přibyli děti, tak to už jako je, není možný vlastně v rámci produkce zprodukovat, protože už tak nás jezdilo hodně moc a už tak byl problém se domluvit jakože jdeme v tolik na snídaní, někdo přišel pozdě, tam ti byli už po snídaní, takže byli naštvaní, že přišli pozdě, že se nedá zase. v té hrozně, jako v tom větší množství je to velký, ale mm, náš syn, dobře, Honza má více synů, takže ten, co má, co má se mnou toho syna, tak ten vždycky odjíždí na, na zimu se svojí přítelkyní do zahraničí na Bali, tak teď už jsme jenom dvojka, která jede, která jedeme za nima. Ano, nejsme, ne, doprovod, že tam jedeme jenom teda my dva z, z té velké rodiny, protože všichni už mají ty svoje, ty svoje rodiny, takže my se tam, a ve čtyřech se už líp, líp domluvíte, že jo? to <laughs> je <laughs> pravda, že tam se člověk nějakým způsobem už organizuje prosadí. podstatně šikovněji. Um, jak komentovala vaše širší rodina, vaše účinkování ve Stardance? No velmi nadšeně. Fakt? No jasně, že ano. Já bych se bála, že protože vaše rodina svým způsobem je nemilosrdná, že jo, tam se jaksi nehraje na nějakou diplomaci, jestli jsem pochopila. To jste pochopila správně, ale nicméně všechno je vlastně v, zabaleno v... Tam mám každý přeje, nebo je to zabaleno s těmi nejlepšími úmysly, takže když se z vás někdo utahuje, tak v tom není jako sebe menší, jako záchvěv zloby. To vůbec ne. A jakýkoliv prohry jsou časem vždycky mm, přetaveny jako ve velkou zábavu. Takže to vůbec jako... Samozřejmě šli všichni fandit, všichni se rozčilovali nad malým hodnocením <laughs> a tak dále. Tam se to jako prožívalo jako velkolepě. Takže byl někdo, kdo to prožíval ještě víc než vy? No určitě třeba Eliška, to je sestra, tak moje sestra samozřejmě, ta byla na každém přenosu. Potom sestra Honzy, Eliška, tak ta, ta je ano, tato, dokud to šlo, přepak už to nešlo, tak sledovala přímý přenos na i vysílání, takže ta rušila schůzky, co měla ten den, říká, že nemůže. Tak Když nám Porota dala poprvé málo hlasů, tak to vůbec nepochopila. A já, ři... já vůbec nevěděla, že nám dali málo hlasů, to jsem až pochopila z výrazu mého tanečníka. Ten trošku byl nespokojen, ale tak by to bylo jedno. A pak bylo po a ona říkala, podívej se, já jsem tady profesorkou na univerzitě a já tomu nerozumím. Já kdybych takhle klasifikovala své žáky, tak jsou úplně zmatení a nevědí, co mají dělat. Oni vás vychválej a dají vám málo bodů. Tam ty pohaněj a dají jim hodně bodů. Čili já se budu stěžovat ve Štrasburku. Já už toho mám dost. <laughs> <laughs> Takže to ne. Když už jsme u vašeho tanečního partnera schodu chodu okolností, je to taky Honza. Ano. Tak on řekl, Ivanka umí výborně chorovod. Já nevím, co to je. Vy taky nevíte, co je chorovod? No mě to připomíná ruské charavot, ale... Chorovod to... přece to byly takový ty ruský taneční sbory, jak oni měli takový ty dlouhý suknice, ty ženy. Bylo jich třeba 60 v horním tělem dělali doleva doprava a pod těma horníma suknicema takhle cupitali, takže ono vypadalo, že to na běžícím pásu. Jo, a to, to byl chorovod. <těk> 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 takhle, vlastně dělali. A no. vod, kde to umíte? No, on mi řík, vysvětloval nějaký krok, který vždycky nějak nazýval, já jsem si to dala vždycky svůj název, protože já jsem si to tam vůbec nepamatovala. A takový to přešlapování, když jako, plujete, když jako plujete zleva doprava u něčeho, nějaký osam by to bylo, myslím, tak tomu jsem říkala chorovo, nebo tam byla nějaká merenga, a já jsem tomu říká merenda, protože to, <laughs> já jsem se to nebyla schopna vůbec zapamatovat. <laughs> Ale kde jste se to naučila, tady takový to, to plutí? Ale já se to nenaučila, já jsem říkala, jenom když, jsem, když mi to ukazovala, já říkám, a to je chorovo. Jo, takhle, A tak on nevěděl je. se chorovat, stejně jako vy. No, ano, tak... <laughs> vy jste soutěživá nebo ne? Protože vy mi vůbec soutěživá nepřipadá. Nejsem soutěživá, to se ukázalo i tady, protože když se potom spustila ta soutěž, tak jako, já jsem neměla ani takový to, co třeba, když máme premiéru v divadle, takový to zrušeníčko, no. že bude premiéra nebo něco. Vůbec. Já jsem se jenom těšila, co říká, to bude fajn. <laughs> Byl, myslím, trošku... Hmm. Nervózní mistr Honzíček, ale já jsem to úplně chápala, protože on je bývalý fotbalista a pak je celoživotní tanečník a jeho život se odehrává jenom v soutěži. Takže to je automatismus, který se vlastně který se spustí, já to úplně chápu. Ale já jsem si tam poskakovala šťastně. Šťastně a, be, a bez nervů. Ale třeba soutěživá jsem, to už tak, taky dlouho o tom mluvím, já dělám asi dva roky Duolingo denně. Angličtinu. Angličtinu, ano. A tam bych opravdu nerada vypadla z Diamantové ligy, kam jsem se horko těžko dorvala. A abych nevypadla, tak já musím splnit noční truhlu, ranní truhlu a musím prostě nějakou dobu na tom pracovat. A vím, že. Vím, že třeba... Pardon, jsme nebeče, a máte splněnou a si... raní truhlu, abyste mi neodešla teďka někam? Mám splněnou raní truhlu. Vstala jsem naštěstí brzy, <laughs> naštěstí jsem vstala brzy a udělala jsem si. Protože já bych to třeba nedala pak dohromady a tím pádem bych nezískala noční truhlu a tím pádem by se mi nezdvojil ten počet XP, to jsou ty body, co sbírám. Co Čili v této v soutěži duolinka jsem soutěživá, musím říct. To je neuvěřitelné. Je to pecka. <laughs> tak oni vás chválej, že jo? Jo. Oni vás dobrá práce. A funguje to? No, tak jasně. když jasně, že i když je to ten strojek. I, teď si přesně chválí vás nuly jedničky, no tak no, co? No to? to je jedno, ale všimli se toho. <laughs> A ta angličtina se vám učí dobře? No zatím musím ze všech těch pokusů, co jsem kdy jako s angličtinou měla, jsem se tady toho naučila nejvíc. Je to jako neuvěřitelný. Ale třeba dneska, až skončíme vysílání, tak mám se rád s pánem poprvé, se s ním seznámím a budeme dělat konverzaci. Tak uvidím, jak to, to co jsem nabrala, jestli jsem schopná jako posunout dál. Protože já něco doštěkám, ale já moc nerozumím, co mi říkají. Já tu, tu řeč neslyším. No. Rozumím. Uhum. No ale vy jste byla i v Anglii trénovat. Ano. A... Tam jste prý měla fantastickou bytnou, která měla. s vámi dělala domácí úkoly. No ano, tam jsem byla vlastně na převýchově. <laughs> <laughs> Pardon, v kolika letech, jestli to není 52, moc... 53. Tak ona mi říkala celou dobu, že jsem tam měla přijet daleko dřív, že už jsem stará. Já jsem říkám, jsi blbá, ty zase nevíš, kde se, odkud jsem já, když, když nevíš, když jsi jako člověk nemohl někde vědět, že jo. No, jste měli takový hezký vztah. Ne, tak jsem, jsem si myslela, tak abych ji tady nedokázala říct, no. že jo. Možná vstupit bych je mohla říct, to je pravda. Jsou učení anglických slovíček, je, nebo je učení anglických slovíček si v něčem podobné s učením textu, scénářů a věcí takových? To vůbec ne. To, to opravdu ne, protože pro mě to nemá bar jako emoční barvu. Já třeba vím, když jsem se chtěla uh, nauč, naučit slovo schovývavý. Indulgent? Vy, jsem to teď chtěla říct. Chtěla <laughs> jsem zamachrovat, že to Pardon. jsem si zapamatovala asi po čtyřdením nalívání tohodle slovíčka, protože jsem se ho nebyla schopná zapamatovat, takže jsem si vymyslela potom nemopomůcku, indulgent, indulona, gentleman. A takhle jsem si to zapamatovala, to slovo. Chlap Ale... namazaný Indulono. Indul, indul, no. Indulona, gentleman, indulgent. Tak to už to mám v hlavě, to už mi tam nikdo neodpáře. Ale já si na každý slovíčko prostě nemůžu dělat nebo pomůcku. Tak nikdo nemá tolik času, než to tam se skládám. You have very indulgent smile, co, jak bych se mohla, já to prostě nikdo se se mnou bavit nebude, že? Čili mám teď toho pána, v kterým s teď jdou, vidíme. Navážu na angličtinu a na, a, a na učení se rolí. Um, jak člověk stárne, cituju z nějakého vašeho rozhovoru, náročnější role se spoustou textu nejdou do hlavy stejně jako dřív. Takže je to těžší. I když to není stejné, anglická slovíčka a role. No to určitě ne. Ano, když je text většinou dobře napsaný, tak se to učí snáš. Když je text slátaný jenom jako vata, tak to je jako velký problém. U divadla to tak není tak často, je to často u filmu nebo u něčeho, že ty dialogy nejsou dobře psaný, protože vy vlastně vyplněte nějaký penzum minuta, že mezi, abyste vyplnili mezi reklamama, že jo. no tak takhle to je, že jo, tak ty seriály, nebo já nevím, co já tam v ní moc nejsem, ale někdy jsou prostě psaný nešikovně ty, ty dialogy. Někdy víte, že vás ten dialog posunuje v ději, v emoci a někdy vlastně pořád šlapete jako na, na místě, hmm. jo, tak to se učí hůř. Potom samozřejmě jsou, třeba když jsou anglické hry nebo něco takového, tak ty mají svoji um, architektonickou strukturu věty. A to je zábavný, to je hezký, ale nenahradí to, že, nenahradíte to, že, žádným svým. To se prostě musíte naučit, naučit tak tyhle ty své. Ale je to, je to hezký. No tak samozřejmě ten ta člověk, Nevím, jestli tam bylo napsáno stárne, to já nerada používám, zraje. <laughs> se nenechám deprimovat tím slovem. Čili, ano, čili, když takhle zraje, tak ale nezraje jeho hlava. Ta se už jako tak zahnívá. <laughs> tak ty se už jako moc nechce jako nic moc nabírat. A už říkám, už mám plný hard disk, takže já pak musím vyhodit něco jiného, aby se tam vešlo. No je to, dřív jsem se učila jenom na zkouškách, teď už na to musím koukat i doma. Mm -hmm. no. no, jsem zcela na vaší lodi. No, no. <laughs> Ale já bych se vrátila ještě k té vatě, jak jste o tom mluvila. Nikdy už mi nevypadne z hlavy čtyřdílná série Přítelkyně z domu smutku. Ano. Protože tam vata nebyla ani náhodou. A vlastně na to, že to byl rok 92, mm -hmm. tak uh, to byla normální, moderní miniserie. Teda to je to, na co se teďka díváme ano. na těch všech ano. platformách. Ano, je to tak. Uh, vy jste tam hrála s poměrně velkými jmény, se, se samými harcovnicemi. Měla jste respekt tehdy? Nebo jak, jak, jak mladá herečka přistupuje? No. Měla, jsem, měla jsem vždycky respekt. Vždycky tady k těm lidem já jsem uh, chtěla mezi tyhle ty lidi nějakým způsobem patřit. Chtěla jsem je potkat, protože jsem je obdivovala. Takže samozřejmě, že jsem měla, ale vy si to v sobě musíte nějakým způsobem taky umět snížit, protože vy pak neřeknete nic, vy pak se sebe dáte jenom dobrý den a ještě máte spolu hrát. <laughs> takže, takže, jsem nějakým způsobem s tím pracovala, ale oni zase, víte co, když máte k někomu takový respekt, tak nechcete je zklamat, takže vás to taky nějakým způsobem nutí překračovat nějaký, nějaký věci, které máte pocit, že byste mohlo udělat, že by stačilo udělat tak, ale tím, že děláte s nima, tak vás to nutí otevírat nějaké jiné dveře v sobě. To bylo hmm. hezké. A tak my jsme měli hrozně štěstí na, ne na scénář, ale taky na režisera Hinka Bočana, tak s tím se to prostě točilo to, to. byl člověk, který vás prováděl komnatama, o kterých jste neměli vůbec jako tušení, že v sobě máte. To je jako genius herecký, jako co se týče práce s hercem, režiséra. No, já si spíš kladu otázku, když jste mluvila o té vatě. Čím to, že těch dobrých scénářů je tak málo? u nás. To já opravdu nevím. <laughs> no a kdo je u vás, nebo kdo je pro vás scénárista, jehož scénář si ráda zahrajete? Je někdo takový, když si říkáte, kurňa, už aby XY nebudu vás navádět, něco napsal. Tak jako mě se třeba líbí moc scénáře Petra Kolečka. Mně se opravdu líbí, přijdou zábavný, přijdou mi výborně odposlouchaný, ten nedělá vatu, ten, ten, vás posunuje nějakým způsobem v ději. Já bych vám řekla ještě další, další jméno, ale já jsem jak zraju <laughs> a ten mozek zahnívá, tak já jsem čím dál tím slabší na jména. Vím ještě, Petr Zelenka taky píše, píše moc dobře, ten tam, ale mám ještě jednoho, <hává> Bohužel, ne, bohužel. Nevadí, to za chvíli přijde. No, a když ne, tak bohužel. Vygooglujeme. Po pořadu. – Až po pěkné melodii. Teda navrhuju, dáme si pěknou melodii a pak budeme pokračovat. Ještě se možná vrátím k přítelkyním z Domu Smutku. Mm -hmm. Bavili jsme se o tom, že to je miniserie, že to je moderní. Díváte se na to, jak se hraje? zahraničí, jinými slovy, díváte se na seriály? No, já, se dí... já mám hrozně ráda seriály, dřív mi to tak jako nebavili, ale tady tyhle ty z těch platform a hrozně mi baví ty minisérie. Jako když co má něco třeba 4, 5, 6 dílů, to mi jako baví moc, protože... Dáte to za večer třeba? Když je čas, tak já ráda, Jeníček rád šetří a já zase chci plout v té emoci jako furt, takže děláme takový kompromisy. A pak jsem vždycky říkám, nebudeš určovat ty. Já tak se nedívej, já se budu dívat sama potom zase to nevydrží, tak se díváme spolu, ale já to mám ráda, ty miniserie mám radši než film, protože ve filmu musíte dát spoustu věcí pryč, aby se to vešlo do té stopáže, kdežto v té miniserii se můžete hlouběji věnovat daným problémům a daným souvislostem, tak to mi jako, je to trošku jako kniha, je to trošku jako román, je to, je to dobrý. Je to se je to strašně baví. <laughs> Poradte mi něco. Co byste chtěla, co jsem. Mm -hmm. Tak já vám řeknu, třeba můj vkus je tak zhruba někde mezi Faudou a mladým papežem. Jsem chtěla, jsem chtěla říct Faudou, mladý papež mi přestal potom bavit. Mě přišla Ten taky, potom ta druhá pozár, série byla nudná. potom úplně to přišlo jako Na najednou mi přišlo celý to výtvarno už všechno zbytečný. Ale třeba je v jeho film, jak, to, jak se to jmenovalo? Hm? To jsou vlastně názvy. Tak pojďme dál. To se tak... celý, je vůbec starý. Ale co se mi líbilo hodně z těch miniserie, ta prčic. Hm. No, nevadí. Není no, vám nedoporučím. Ani uvzít... vám, ani posluchačům. Ne, já jsem chtěla, <laughs> já, jsem chtěla já chtěla jenom vědět, jestli, jako, jestli jsou to spíš jako kriminální minisérie, nebo jestli prostě je to... Já, dom... já mám pocit, že, že se dělá hodně ty kriminální záležitosti a trošku mám začínáme taky pocit, že žijeme jenom v kriminálním světě. Zahrála jste si někdy policajtku? Já jsem hrála v tom, jak se to jmenuje, ale hrála jsem šéfou, takže v terénu jsem nebyla v té kriminálce Anděl, myslím, v té dlouhé sérii. Jinak ne. Ne, ne, ne. Nikdy jsem nepobíhala se zbraní. No. <laughs> jak se já úplně neumím představit, ale zase Já here, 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 herečka, herečka, musí umět všechno. Šef. Ano, ale tak měla by mi představu, tak bych se uměla představit. Ano, dovedu si představit, že běžím se zbraně, bylo by to směšné. <laughs> Já bych ráda přeskočila do divadla ano. a speciálně k těm kusům, které se hrají dlouho, jako podivné odpoledne doktora Zvonka Burkeho v činoherním klubu, ano. na hnílečko psal Jan Kraus, to ano. už se asi nehraje, nebo nevím, to jestli se to hraje. To se už nehraje, tam, tam to jsme hráli opravdu hodně dlouho a vlastně to skončilo tím, že tam, je postava, tam byla postava třetího a Žluťák, který tam ty hry hrál, Jan Hrubý, tak potom dostal mrtvici, tak místo něho a dlouho potom ještě odcházel. Tak místo něho to naskoušel jeden amatér, pan Sinek, který to hráli v amatérském představení a hrál to fantasticky, ale už byl taky starší pán, hodně starší pán, hrál to s náma asi 10 let a taky odešel. A pak tu roli jsme nabídli Jankovi Sedalovi z Brna, který byl kdysi v Hanáckém divadle. Ten to s náma taky hrál a pak se mu stala věc, že ho přepadli v Brně a poranili mu hlavu a vypadalo to s ním hrozně špatně. A vlastně se z toho jako tak úplně jako nedostal a pak jsme si říkali, to je role my už nebudeme nikomu nikdy nabízet. My to prostě už skončíme. Možná je to vzkaz, který bychom měli jako vyslechnout. Ale hráli jsme to asi 20 let. Přes 20 let. Já se chtěla právě pozastavit u těch dlouho hrajících inscerací. Protože vy jste řekla, že je máte ráda. A řekla jste, v určitý čas se přehoupnou přes pomyslný konec, kde začíná údolí štěstí. Co se, no to jste řekla, prosím vás. <laughs> Ivana Chilkova Ivana Chilko, teď zašilhala, ale takovým jako nenapodobitelným způsobem. <laughs> to jste řekla a já jsem si říkala, co se tam asi stane. To teda opravdu jako, nevím, co se vám po tím představila. Jakože už to si... máte tak jako automaticky, že si s tím můžete víc hrát. Nebo no že to zase tím... je něčím, je to hezký třeba. Já mám hrozně ráda představení, kde hrajeme v činohr, činohráku Boha Masakru a to hrajeme od, rohu, od roku 2008. A to teda, já mám pocit, že ten čas tomu prospívá, protože to je naskoušený a takovým způsobem, že to je tak pevný lešení a tak pevný barák, že vy si vlastně po tom lešení můžete líst po každý, jak chcete, nicméně něco pořád drží. A ono je to jak partitura, ono je to, ono to má jak svý noty nebo něco takového, ale je to Myslím si, že je to jiný, teda pro nás vnitřně určitě, než to bylo před deseti lety. Ale my to úplně milujeme. To je, to teda vůbec nevím, jestli to tam nepřidrcli někde, nějakou větu nějakého <laughs> jiného básníka, takhle, než že, mě. <laughs> že by vás někdo vylepšoval? No, že by so... mě někdo vylepšoval, tak bývá to někdy tak, že? Většinou vás teda pohorší, ale dobrý. <laughs> Ještě mám takovou otázku na skříň a na skříňovou scénu v podivném odpolední doktora Zvonka Burkeho. Jste tam docela dlouho v té skříni byli, že jo? Jsme, jsme, no. jsme. Co se tam děje u mě, když... Neděje se tam nic. Když jsem tam sama, když jsem sama v té skříni, tak se takový, protože ta skříně hodně stará, tak tam má hodně takových jako prokuku, který má, můžete koukat na ty lidi. A já nevidím teda moc, co se odehrává na scéně, ale zvukově to znám moc dobře a koukám na ty tváře těch lidí, co na to koukají. A ty jsou hrozně šťastný. A, my to tak, a já vidím, že když se na ně koukám, tak se taky vlastně usmívám. To je hrozně hezký. Jak se tam ty lidi nahlasmijou, jak vybuchnou, jak je to, jak je, tak to živelný, jak je to pravý, jak, jak jsou šťastný. To je hrozně hezký. Pak mi tam bolek dotlačí ondru vetkýho, tak tam už mý místa ale taky občas ještě tam se vyjdeme. no ale když už tam přijde jako lála tak tam už se každý držíme jenom to to svoje místo už to nejde že tam jako nemůže se nic stát protože kdyby ne, se ne. něco stalo tak skříně exploduje ano ta už tam už by se nikdo nevyšel. zpíváte ještě No, zpívám v představení, ale daleko mí zpívám, protože mi odchází sluch. Takže já když začnu spít, když si pustím hlas do hlavy, tak dnes přestávám slyšet orchestr. Takže teď daleko častěji musím koukat na dirigenta, abych nevypadla z rytmu. Je to horší. Prostě nemůžu si, to, co jsem si zažívala, když jsem zpívala, tak už to tak zdaleka není. Mm -hmm. No zpívala jste s žentourem, když tady seděl Raven, pouštili jsme duet Starý chlap a Mladá noc, u Michala Horáčka jste zpívala. Ano. To je tak jednoduché vás přemluvit, abyste mi naspívala duet jsem, že na mý Bylo desku. to je velmi jednoduché, protože já prostě jsem ráda zpívala, nebo ráda zpívám, ale vám říkám, já tam slyším pak jenom hlas a neslyším ten, ještě ve studiu bych možná něco nahrála, ale je to už je to risk, no. Jsem ráda, že už nehraju Hello Dolly, protože to jak jsem si to užívala, tak už bych si to tak neužila. Pořád bych koukala na dirigenta, jestli nejsem mimo. Fakt jste měla v Helou Dolly tahák na kabelce? Měla, měla, protože tak tam co se vůbec k té nebudu vracet, měla, který jsem nikdy nepoužila, protože stejně nejenže nevidím, ale i neslyším, prosím vás. Čili je to paráda. Zrání je fantastický. To je jen takový pocit falešný, jako kdyby něco, ale stejně tam nevidíte nic, mám na to krátkou ruku, to vůbec. Já už jsem taky v periodě zrání a <laughs> bohužel ty rozhovory s Květou Fialovou, která mě ubezpečovala, že zrání je fantastické a já jsem jí to ještě věřila, tak ty už jsou dávno pryč, Právě. Ale je to, jako zdroj, jako je to zdroj něčeho, z čeho si, dá, z čeho si člověk dělat, může dělat legraci. To opravdu, myslím, že toho bude přibývat, takže se bude hodně smát sám sobě. <laughs> Konec konců, humor je obrana předem ztracených pozic. No takže jestli. co už. Teď jsem se dívala na. Film, jak přežít svého muže, tam bude mít teď premiéru. Dneska, dneska. dneska. Takže vyjdete na premiéru. dneska. ano. Co tam hrajete? Hraju prosím vás, zhmotněný, jak jsem afektovaná, zhmotněný hlas té hlavní představitelky, která se jmenuje Šedivka, která v knize vystupuje jenom jako její hlas, a tady je zhmotněná. Tady prostě. Alter ego. Star, se alter objel. ego, taková radilka. Starší radilka. Starší, zralá radilka. <laughs> Je sympatická, nebo je pragmaticky nepříjemná. Myslím, že není nepříjemná, tak dělá jako v rámci svého rácia, co může a jak říkám, i mistr se se utneno. <laughs> za mne si ruce a řekne, tak se všichni uklidníme. <laughs> Děkuji za rozhovor. Ráda se s vámi za pár let potkám, budu si dál povídat o zrání. Bylo Při to velmi zráženo. <laughs> <laughs> Bylo to povzbuzující a věřím, že nejenom pro mě, velmi osvobozující. Děkuji, víte se hezky. Naschledanou. <laughs> ruce je výborná, od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.